Vysoká škola ekonomická v Praze je důležitým místem pro vznik ekonomicky úspěšných projektů. Studenti, kteří mají přístup k nejnovějším informacím a současně i nejmodernějším technologiím, mohou využít podpory v rozjezdu svých podnikatelských aktivit. Inkubátor Xport těmto projektům pomáhá v iniciační fázi, kdy se projekt rozbíhá a kromě inovativních myšlenek potřebuje i technologické vybavení nebo zázemí ke své činnosti. Cesta od inovativního nápadu k samotné realizaci a obchodnímu úspěchu je poměrně dlouhá. A bez pomocné ruky by značná část projektů nemohla být vůbec realizována. Jmenuji se Noema Hybka a jsem PR a marketingovou manažerkou podnikatelského akcelerátoru Vysoké školy ekonomické v Praze Xportu VŠE. My v Xportu pomáháme inovativním nápadům na jejich cestě k úspěchu. Brázdíme vody biznesu, propojujeme studium s praxí a budujeme startupovou komunitu. Díky tomuto projektu jsme mohli zefektivnit naše služby a poskytnout startupům kvalitnější zázemí. Podpora studentů v realizaci jejich vizí je velmi důležitá pro inovativní způsob myšlení, který ještě není ovlivněn realitou trhu. Účastníci těchto projektů se tak mohou navzájem inspirovat, předávat myšlenky a sdílet aktuální informace. Jedná se o nejrychlejší cestu k inovacím a novým produktům. Tento projekt byl realizován za přispění Pražského magistrátu prostřednictvím operačního programu Praha Pól růstu České republiky.